zvítězil Jan Kynčl. Dejte tam 1150, ať se to trošku tady osvítlí. 1150. Cože? Já jsem z toho nervy, jaký mám. No, to bych rád, tak třeba Jsou z toho nervy. Jaký mám pár ruce do boží. A zvítězil Jan Kynčl. Protože jsem si myslel, že viděl jsem z toho tomu. Gratulujeme.